Počátky pěstování olejného lnu ve společnosti Agritech se datují od roku 1989, kdy jsme začínali na 300 hektarech provozních ploch. V té době se zde pěstovaly pouze 3 odrůdy olejného lnu. Všechny 3 odrůdy byly dovezené z ciziny a na našem území se vlastně olejný len do té doby vůbec nešlechtil. Úplné počátky pěstování spadají do 70. let minulého století, nicméně veškeré pěstování v tehdejší době skončilo na neznalosti agrotechniky. Zvyšování ploch olejného lnu způsobilo především úbytek ploch přadného lnu, kdy postupně vlastně došlo k totálnímu zániku pěstování přadného lnu v České republice. A nejvyšší plochy olejného lnu byly u nás v roce 2005 až v roce 2006. Nové odrůdy olejného lnu rozdělujeme vlastně na 3 typy. Jsou to odrůdy vysokolinolenové, to znamená, že mají obsah kyseliny alfa-linolenové kolem 60%. Potom jsou to odrůdy nízkolinolenové, jejichž obsah kyseliny alfa-linolenové je do 3%. A takovou raritou, která je vlastně v rámci našich odrůd a vůbec i v odrůdách Evropské unie, je odrůda, která má obsah kyseliny alfa-linolenové střední a obsah kyseliny linolové taktéž střední. Dále ty odrůdy jsou rozlišeny barvou. Jsou žlutosemenné, hnědosemenné. Rozdíl v hladině mastných kyselin je velmi důležitý, protože kyseliny, které obsahují vysoké procento kyseliny alfa-linolenové, samozřejmě jsou potom optimální z hlediska dietního a vůbec zdravotního benefitu jak pro lidi, tak pro zvířata. Odrůdy s nízkým obsahem kyseliny alfa-linolenové, jak bylo již řečeno, do 3%, jsou vhodné především pro zpracování pro oleje, protože u nich nedochází k tak rychlému žluknutí, jako například u těch odrůd s vysokým obsahem kyseliny alfa-linolenové. Jejíž trvanlivost je samozřejmě z hlediska potom olejů nižší. Využití olejného lnu je širokospektrální. Jedná se především o využití semínka coby hlavního produktu pěstování olejného lnu. To semínko využíváme buď samotné semínko, nebo ho my můžeme využít v podobě vlastně olejů. Co se týká samotného semínka, jeho využití je již v potravinářství, je v medicíně, v lidovém léčitelství, no a samozřejmě také v průmyslu. Co se týká těch olejů, tak to využití je vlastně velmi podobné celému semínku. Nicméně především je využitelný ve studené kuchyni. Tento olej se nesmí zahřívat, neboť by vlastně došlo k degradaci mastných kyselin. Jediná odrůda v sortimentu evropských odrůd i tedy současně v sortimentu našich odrůd České republiky, a to je odrůda Raciol, která byla vyšlechtěna již na základě vlastně takových našich požadavků, našich interních požadavků, kdy jsme zjistili, že mezi odrůdami jsou velké rozdíly. Nejedná se jenom o ty rozdíly mastných kyselin, ale jedná se také o rozdíly v antinutričních a nutričních látkách. Znalost obsahu antinutričních látek, respektive kyanogenních glykosidů, je velmi důležitý. Je důležitý především z pohledu výživy velkých hospodářských zvířat, kdy v tomto případě pro zkrmování olejného lnu existuje určitý normativ. Olejný len mimo antinutričních látek obsahuje i nutriční látky, které jsou zdraví prospěšné. Organismus si některé z těchto látek dokonce neumí sám vytvořit. Ochranný účinek těchto látek způsobuje například částečnou odolnost vůči některým typům rakoviny nebo například při onemocněních vředových chorobách žaludku. Za mnou se nachází kotel na spalování biomasy. Kotel používáme jako doplňkový zdroj, protože areál je poměrně rozlehlý. To by nestačilo, v podstatě nám šetří plyn. Je to pro nás taková ekologická záležitost, protože
to spalování biomasy je poměrně teď takový moderní trend. Principem kotle na spalování biomasy je, že v kotli se spaluje přírodní materiál, buď je to řepková sláma, nebo lněná sláma, nebo klasická obilní sláma. A ten princip hoření je vlastně tak, že se ten kulatý balík nebo hranatý balík vloží do spalovací komory, ten se následně ručně zapálí, uzavřou se teda ty otvory, které slouží pro to zapálení toho balíku a regulace začne po nastaveném čase vhánět do spalovací komory vzduch, který podporuje hoření a zároveň se rozbíhá ventilátor, který odtahuje spaliny ze spalovací komory. Ten balík v podstatě nám hoří zhruba ty 2 až 3 hodiny do úplného zhoření.